Já jsem Horst a jsem tady s Kevinem. Tak, dneska si ukážeme kolekci oblečení od Snails. Máme tady čepice, jak můžete vidět, nádherná modrá barva s žlutou bambulí. Opravdu krásná čepice, Horsta, teda Kevina. A máme tady dokonce kšiltovku Snails, kterou můžete dostat, pokud koupíte zimní čepici do 1 minuty. A to za pouhých 300 korun. A Horste, je ti v zimě zima? Ano, je mi v zimě zima. Tak tady máme nádhernou sovčilovou bundu od značky Snails. Je tahle bunda nepromokavá? Tahle zatím ne, Horste. Ale tuhle tu mikinu nádherně doplňuje tuhle tu bundu nádherně doplňuje mikina Snails. O, ta je opravdu neuvěřitelná. Ano, a pokud chcete tu nepromokavou bundu, tak tyhle dvě oblečení musíte koupit do 3 minut a dostanete nepromokovou bundu Snails a k tomu batůžek. A, vlastně se mi do toho batůžek svačina? Jasně, cokoliv vlastně. A máš tady pro mě něco na léto? Ano, mám, máme tady trička Snails. Máme tričko s balónkem, to máme ve žluté a modré barvě a pak nádherný potisk Snails v žluté a černé barvě. To jsou opravdu krásná trička. Ano, a za pouhých 1200 korun. A rád by vám, jsem vášnivý běžec, co by si pro mě nachystal? No tak proto do Horste mám vždycky něco. Máme tady nádherné termotričko, Snails, a k tomu, jestli chceš aj něco na nohy, tak máme tepláky Snails. A ty jsou opravdu nádherné. A to za pouhých 999 korun. A co kdyby má manželka chtěla do společnosti, co bys jí mohl nabídnout? No tak ženy, pokud chcete na nákupy nebo tak něco, tak tady máte nádherné tričko Snails s 3/4 rukávama, které se nádherně hodí do společnosti. Opravdu krásné tričko. Ano, a to za pouhých, hádej? Nevím. 600 korun. O. Tak, ale Horste, to není vše. Pokud zakoupíte tuhle kolekci celou do 3 minut, dostanete nádherné flašky Snails za pouhých 10 000 korun. A to se vyplatí.